paní starostko, jsme na Dní dětí, nálada je tady skvělá. Co byste mi ještě k dnešnímu dni řekla? V podstatě, když vyjde počasí, vyjde i celá akce. Rok od roku si myslím, že Den dětí, stejně jako letní slavnosti v městě Albrechticích, jsou oblíbenější a oblíbenější. Jde to vidět i na návštěvnosti. A v podstatě se i snažíme tak nějak uspůsobit program, aby každý rok toho návštěvníka čekalo něco jiného, z úplně jiného žánru. A řekla bych, podle počtu návštěvníků se nám to daří. Dneska jsme měli teda štístkou Poupěnku, Martinu Partlovou a čeká nás ještě Atmo. Každý ten program doplňujeme ještě o jakési sportovní a zábavní zóny pro děti, takže měli airsoft, mohli střílet, měli parkour, horse hobby, racing, páku, no a kdo si přinesl i dost peněz, taky kolotoče. Dobrý den, jak hodnotíte akci Den dětí v městě Albrechtice? Akce je super, je tady spousta lidí, co jsem ani nečekal, že přijde tolik lidí a my jsme pro ně připravili Fit Plus, jsme připravili arm wrestling, je to vlastně přetahování rukou, pak máme prostě pro děcka nachystané hobby horsing, kde vlastně děcka si můžou vyzkoušet vlastně skoky prostě přes překážky. Ahoj holky, jak se vám tady dneska líbí? Dobře. A co všechno jste vyzkoušeli? Řetířkáč a takový ten, který takhle hodně dolů, pak hodně nahoru. Loď, řetířkáč a toto a autíčka a já jsem byla ještě na skákacím hradě. Pavouka a skákací hrad. A co bylo lepší? Pavouk. Dobrý den, co jste si připravili pro město Albrechtice? Dobrý den, zdravím vás. My jsme tady druhým ročníkem, takže děkujeme za pozvání. Měli jsme tady velkou parkourovou zónu s workshopy, se soutěžemi pro děti, kromě toho doprovodný program, pískování, malování na obličeji a tak dál, takže opravdu hromadu super aktivit. Dobrý den, jak se vám vystupovalo v městě Albrechtice? Dobrý den, mě se vystupovalo moc dobře, protože holky, většina obecenstva byly ženy samozřejmě, tak byly naprosto skvělý a divím se, že na dětském dnu vůbec na mě někdo přišel. Děcka tam nebyly moc. Dala jste si u nás něco dobrého, líbí se vám u nás? Dala jsem si pivo samozřejmě, víc jsem toho zatím nestihla. A vrátíte se za náma, líbí se vám to? Když budete chtít, tak se aj vrátím. Dobrý den, my jsme dneska přijeli s předstihem, takže jsme to tady všechno prošli a jsme nadšený, vypadá, že je tady dost lidí, tak snad si to užijeme.